Vláček Troj. Ahoj Troji. To je dneska ale hezký den na projížďku po městě vlaků. Podívej. A tady už je Billy buldozer. Ahoj, Billy. Vypadá to, že máš spoustu práce. Tak my tě nebudeme rušit. Billy, jsi tady? Troj se chce ujistit, že jsi v pořádku. Tohle vypadá jako kousek Billyho. Možná se vraťme zpátky do skladu a zeptáme se Teddyho, jestli by nám nepomohl. Neboj se, Billy, hned jsme zpátky. Hej, Teddy. Troj potřebuje tvoji pomoc. Buldozer Billy uvíznul v tunelu. Troj ho potřebuje dostat ven. Měl by si něco, čím bychom mu mohli pomoci? Baterka a nějaké ohňostroje. To je dobrý nápad. Vypadá to, že v tom tunelu je pěkná tma. A rameno bagru, abychom mohli hýbat kameny? No to je skvělý nápad. Výborně, a teď pojďme zachránit Billyho. Co uděláme nejdřív, Tome? Přemístíme ty kameny? To je dobrý nápad. Skvělá práce. Co uděláme nejdřív, Troji? Přemístíme ty kameny? To je dobrý nápad. Skvělá práce, Troji, to se ti povedlo. Měli bychom se vydat dovnitř do tunelu a najít Billyho. A kde myslíš, že Billy je? Tudy, máš pravdu, tady je. Pojeď, Billy, Troj už ti ukáže cestu ven.
Ale ne, co pak se stalo? Myslíš, že máš pokaženou baterku? A dal ti tedy na cestu ještě něco? No jasně, ohňostroj. Pojeď, Billy, my už tě odsud nějak dostaneme. Skvělá práce, Troji. A díky moc tedy. Naštěstí jsme to zvládli. Na viděnou zase příště. Vláček Troj. Ahoj, Troji. To dneska máme krásný den na návštěvu města vlaků. Ahoj, Táňo. Táňo, dávej pozor na tu díru. Ale ne. Neboj se, Troj ti pomůže. Vydrž chviličku. Ahoj tedy. Táně se stala nepříjemná nehoda. Troji bude muset opravit kolo a vytáhnout ji ven z díry. Můžeš nám pomoct? Teda, Troji. Tedy tě proměnil v údržbářský vlak? Ale ne, počkej, něco tu chybí, že tedy? Moc pěkná práce tedy. Troj teď vypadá připravený. Tak a jedeme do práce, Troji. Uvidíme se později tedy. Podívej, Troj je zpátky, Táňo. A dostane tě odsud. OK, Troji, je na čase dát si do práce. Moc dobrý nápad. Zvedák nám usnadní práci na Tániných kolech. Neboj se, Táňo, to je v pořádku. Troj tě tak bude moci rychleji opravit. Nejdříve budeme muset sundat ty kola. Budeš potřebovat francouzský klíč. To je přesně ono. Skvělá práce. Všechno, co teď potřebujeme, je pár nových kol. Tedy ti dal nějaké do zásoby, že jo?
Vypadá to, že Táňa je pořád zaseknutá. Co teď? A jo, jasně. Ty můžeš použít své speciální rameno, abys ji dostal ven. Ty jo, Troji. Tedy udělal ty tvoje ramena opravdu hodně silná. To jsme rádi, že už je to lepší, Táňo. Měj se, Troji, skvělá práce. A brzy na viděnou, Táňo. A ty se měj taky hezky tedy. Díky za pomoc. Vláček Troj. To je zvláštní. Vypadá to, že vláček Troj se zastavil na železniční trati. Troji, jsi v pořádku? Co pak se děje? Vypadá to, jako by Tina a Táňa měli potíže s vlakem Tonym, který se snaží překazit jim hon za pokladem. Myslíš, že pro ně dokážeš najít poklad dříve než Troj? Možná bys měl vyrazit a poprosit o pomoc Teddyho. Ten už bude vědět, jak tě proměnit v opravdového hrdinu. Ahoj, Teddy. Ups, promiň, že tě rušíme. Jde jen o to, že Troj opravdu potřebuje tvoji pomoc. Musíme najít jeden poklad a přivést ho zpátky k ostatním vláčkům, dříve než se k němu dostane vlak Tony. To bude on. Vypadá to, že Tony ví úplně přesně, jak tě přeměnit v dokonalého lovce pokladů. Víš už, jaké věci budeš potřebovat, Teddy? Jasně, mapa pokladu. Reach? Ten se bude hodit k vykopání díry, kde bude označeno znaménko X. Máš pocit, že je to bezpečné, Troji? Skvělé, tak se pojďme podívat, co dál. Hák? Jaký typ lovce pokladů potřebuje hák? Možná tak kapitán Hook? No dobře, ať už je to k čemukoliv, vypadá to, že jste vybaveni k tomu najít ten poklad. Jakou cestou se vydáš, Troji? Tady se píše, že nejdřív musíš projít skrze les a potom překonat hromadu kamenů. Dávej pozor, Troji, vlak Tony je ti v patách. Rychle, vyber si trasu dřív, než tě spatří Tony. Tady napravo jsou ty skály, přesně jak to ukazuje mapa.
Vypadá to, že budeš muset ujet Tonymu. Podívejme, kam nás mapa povede dál. Zdá se, že poklad už máš na dosah. Už bys měl projet jenom skrze tunel přímo na pole. Ale ne, vjezd je zablokovaný. Můžeš použít ten rýč, který ti dal Teddy k vykopání pokladu. Každou chvíli se dostaneme k pokladu. Ale počkej, kdo pak je toto? To je vlak Tony. Tony je ti v patách, Troji. Musíš nějak zatarasit vjezd do toho tunelu. Tohle byl super nápad, Troji. To je určitě ten strom, který byl na mapě. Což znamená, že poklad musí být zakopaný tady. Zvládli si to, našel si poklad, ale ještě ho musíš vytáhnout z té země. A jo, tak k tomu máš ten hák. Radši se vydej zpátky k Tyně a Táně. Pokud pojedeš pozadu, můžeš mít poklad vpředu a zároveň odsunout ten zátaras, který si nechal v tunelu. Hej, poslouchejte všichni. Troj pro vás má překvapení. Našel váš poklad dřív než Tony. Podíváme se, co je uvnitř. Obří dort. Vypadá to, že je ho dost pro všechny. I pro tebe, Tony. A možná, že Troj zaveze malý kousek i Teddymu, aby mu poděkoval za pomoc. Vláček Troj. Ahoj, Troji. Vypadá to, že nám sněží. Jedeš zkontrolovat, že všichni jsou v pořádku? A že jsi na cestě za Lordem Byronem, aby ses ujistil, že má dost uhlí? To je od tebe hezké, Troji. Už si ho zahlédl? Co pak se děje, Troji? Tohle je Lord Byron? Ale ne, co se stalo? Máš pravdu, potřebuje okamžitě pomoct. Vydržte, lorde, Troj bude za chviličku zpátky. Ahoj, Teddy. Koukám, že jsi právě vyřešil Rubikovu kostku. Tomu říkám načasování. Troj potřebuje pomoc pro Lorda Byrona. Zamrzl v ledu a nemůže se hýbat. Máš něco, co by nám mohlo pomoct? To je pravda. Chudák Lord Byron. Musí mu být hrozná zima. Tohle by nám mělo pomoci.
připravený na cestu, Troji? Nebojte se, lorde, Troj už je zpátky. Za chviličku jste venku. Možná to zabere chvilku díl. No, asi je na čase trošičku přitopit. Dneska bude ve městě aut o něco tepleji. Funguje to. Můžete mluvit, lorde Byrone. Ale ne, že jste ztratil klíče a tak jste musel přenocovat venku? Tak to se nedivím, že jste zamrzl. Rána jsou tu pořádně mrazivá. A je to, lorde Byrone. Teď se můžete jít dovnitř zahřát. Co pak se děje? Nemůžete se pohnout. Aha, zasekla se vám kola. Zkusme to rozmrazit fénem na vlasy. Už je vám tepleji, lorde. A jste volný jako ptáček. Pravda, pořád nemáte ty klíče. Napadá tě něco, Troji? Wow, to je skvělý nápad. Podívej, tady jsou. Skvělá práce, Troji. Díky tobě může Lord Byron konečně domů. Co pak je to za hluk, Troji? Oh, jsi v pořádku? Haha. Skvělá práce, Troji, a na viděnou zase příště.